tak povídej. Co to je za zvuk? Co to je za tón? Takže třeba na house se dá zahrát něco. Takže to je tón. Housle vydávají tón. Tak, auto vydává... Rámus. Dobře. Co máme tady? Co je tohle? Trumpeta. A to vydává... Tón. Tón, výborně. Co je tohle? To vyrábí taky tón. No a co to je? Fléta. Výborně. A tohle je? Harmonika. A to vydává? Taky melodický zvuk. Tak, tón, ano. A zeptám se tě... jestli pak víš, co má ten kluk na tom triku? Tak pomůže ti Vašíku, pojď se mi podívat, co má na triku. Notu? Ne, to není nota. Vašík už to umí. Houslový klíč. Houslový klíč, tak výborně. Ale kde je basový a houslový. Tak a teď si zopakujeme. A basový ti ukáže, jak vypadá. Tak, řekli jsme si teda, že tón je hudební melodický zvuk, ano. Tak. A zeptám se, jestli pak víš, co to on má mít. Má mít sílu, barvu, výšku a délku. Zkusíš teďka to říct sám? Co má mít tón? Sílu, výšku. Ano, výšku. Výšku a... Délku. Délku a... Barvu. Barvu.